Jo, vidíš. Jej, najez. Ne, až si nedám. Doufám, že si ti moc neklepu. Ne. Já to tady zkoušel z alkoholem. Jo. Ale počkej, oni mají nějak málo hráčů, ty. Je. To je ten golman, tohle. Ty ho dali do pole. To na kafe. Minuta trestu, já program. Já jsem tresty mám přečtený. Hraj to oběma! 59. Gól! Ty vole. Ty připadá. Ne, ale jo. Ale pochválit. Že vyjeme, ale prostě oběma. Dáme takový nábor. No ale to ještě neviděl včera, jak jsme byli na té válce, co je. Ale jo, jiná. Pětka mě si na to skám, asi jenom velmi Hraj to oběma, člověče. Vypad. Dobře, obrana. No, tu si padá vám to. Ještě ani počkáš víš. Tohle je hřišťátko pro mě úplně. Ale ono je rád jí, ty vole. Ale kratší, jo. Tady vyskryš od červený, ty vole, krása. Evropský skvělý, krásný. Dáme na brigády farní, vyházíme nějaký maďkáče, který moc vyhází. Já mám spadíno, příští týden mám spadíno na sportku, takže nechám postavit takovýhle nějaký. Asi, ale zase ne. Byl jsem starý, ten topení nějaký. Samozřejmě to bude dělat. Vypívaný bude. Co, od spoda? Ty blázen? Ani pupet, aby tam byl velký. Tak bude veliký. Dáme nebojovat, když se vydat kouřit. Hoď! Hezky! Pak, kdyby vám to vadilo, řekněte. No to bylo ale tady problém, no já právě jsem si nikdy moc nepodával, ale jsem se rozhodl, že potřebuji peníze, tak si ji podám. Víš, jak mají ty podkolenky, to je jak brouci, no. Postaví, ty klutej dres. Ne, máme to druhou rukou. No, dobře. Oni mají strašně 4 lajny. A nebo zelenou. Ten poslední zápas se tak vypoužil. Poslouchej, on už tě říká, ty vole, já jsem snad sekl, ty vole, jaký ten zápas, vole, jsem normálně na umření. Jednou měl přesvědčit žebra, po druhý... Bacha! Já myslím, že on týčá tady nevím. A pojď! Sám! Hezky! Nebojí! Který?
první výskyt brankář. To je nějaký hubený proti tomu druhému. A tohle je brankář, ten celý. Další. Ten brankář je pískal se na Pardubicích zápas. Honzo, hraj to taky a ostatní, hlade. To je hroznej solista, člověče. Ty 13 mají v genech, vole. My taky máme jednu 13 hroznýho chrta. Ale jak ale podstelená husa se vždycky ozve. Takže máme jich víc. Takže jich máme víc. Ta 13 platí furt, my víme, že máš 11. No, pěkně, hezky. No ale běž pro to. Pěkný. To nemají sypka v těch raketách. To nervozita je naholí. To bude To mají komentář na našem klubu vysílat. Jo. Co ti udělal? Co ti udělal? Ale Broža tam je. Má stejnou helmu, proto mě sympatický. Aj za půlku. Jo, ale běhají. Vidím bídně. Ale černý v těch 7 lidech ne. Hezká clona! Hezký, hraj! Nemáš zemínky? Hezký to bylo! To nejhezčí moment lakrosu. A taky to bylo čistý kníž? A tam mít pásek pod hlavou a bude v pohodě? Co? No, myslím, že už tolik nebude procházet. Bylo to dobrý. To dělám celou dobu, Že se tam taky nepustí. A nebo není, ale by mu tak. Nemá. A hoši, včera proti tomu šermu, to jsme ještě malý magoři. Protože tam vymyslel, jak se řezal. A pískli mu faul? Nepískli, normálně týpek tam stál, jak teď šermovali a on dostal takhle přes tam. A normálně došel do kolena, chvilku na koleno a najednou se svalil. Normálně, ale regulérně tam přijela sanitka, tam čekala už. Ale jak on nešel do ní. Když Egger byl propíchlej, ale to má propích normálně. Dohrával, že ho zapích a ho normálně píchnul tady pod dět. Nebyl tam proky? Nebyl právě, nebyl. Ale měli tam vstup na strčení. Platí! Honzo? Vidíte, že to je Jo, Lukáši, já jsem vole, jednu mě zlomil Vašek, tu druhou jsem zlomil, protože byla... Mě zlomil z děla krosky. Teďka si budeš kupovať Tak si tkáník truhláře, vole. Ta už je udělaná, ale já jsem zlomil Vaškovi, protože on do mě nalít a ona byla už taková stará. Tomu říká, když je vždycky dřevo. Investovat do nějakých grafů. Hezky! Jo, pěkně! Já jsem se ptal, vy jste nebyli proti. Hele, Mazej, teďko! jo, co? No jo, takže mají výhodu. Všichni kluziště, nám to nebude vadit. Tady vydáte se, no. Pojď nám. Ne, já hraju kámo na té straně. Pak se uvidíme strany. Já hraju levo. Levýho obránce hraju. Televize natočila plný tribuny. Hezky! No běž si! Pojď, Jo, pěkně. hezky! Oba, dobře. Myslím, že takhle mě někdo dohraje na ruce.
a to věrubne ještě předtím. Ty vole, 40 letech nechá takhle za My nedávali peníze dohromady na kauci. Do těch se ponesu. Ale to dobrý, jsou tady skla, Aleši. On to je kolektivní tohle. Mně se to líbí, to hraje. Dobrý, musím robit kopačky a pak jakože... Taky dám. Kdyby jsi nedělala srandu. Není okej. Poňou, chod! Drž ho! Prověříme ho. Pěkně. Oj. To jako menší pořád, ale pak by se na mě ale myslím, že to musí být tak jednoznačně. Uvidíme, každopádně to bude nejhezký zápas. Oni prej to, stejně to zahatíme, že jsem všichni včera požrali. No tak to ale vždycky. Tak jako víš co. Vůbec to si nemyslím. My vůbec my jsme měli nejlepší formu, když jsme z Váru šli rovnou na hřiště. Když se párkrát někdo to proceděl To je zkreslený pohled. Ale my Poláci to mají natolik v rukách, že... Ale ne, tak to dole. No to je náročný styl, takhle se to dostane. No, nechci moc. Oni hlavně ušlou. Hoď to! Střela! Střela, ale nečekej. On asi neumí. Ale to bylo pěkně na střelu. To má problém s chytáním. Výborně, pojď, zkus to! Pohyb! Krásně. Nechci vůbec. Nebo něco nám Organizovaný. Ale hraje se 3x12, druhýho neočistýho. Tady máš. Dáme kabinu. Nemáme. Jdu hraju si Se čárou. A neboj se. Druhý obránce ti hraje. Na středu má dva. A jede! Jo, to bylo dobré. Ale nevím, proč se nenechaj ho hrát! To může seknout nemůže, ale tělo může Nedaj se! Můžeš si zaběhat. Ne, zkušeš sám. Pohyb trochu! Směrem družinovou, to bylo. Samo videom in. Ano, máš.